8, což tuto jezdkyni také řadí mezi dekorované. Takže i Natálie Bledovská se nám dostaví k dekorování. Ale my již sledujeme Danielu Potyšovou s gotikou 3, jezdecký klub Mustang. Já bych vám chtěla jenom oznámit, že dnešní sportovní program bude pokračovat skokem stupně ZM pro děti, který je součástí styl šampionátu 2013. Předběžný začátek této soutěže bude ve 14 hodin a 15 minut.